Tady to ze začátku schválně zrychlím, aby bylo jasné, že jsem také blokován a také bych rád jel rychleji. A tady už se smažka v Audi blíží. Já tady píšu asi jedu za ním dobrovolně, víš, debíle, postiženej, vole. No ještě mě fakuj ty smrti, vole. Šumat postižený. Vlog do video. Okay. Ale pozor, to ještě nekončíme. No ty pičo, tak ty jsi fakt extrém, vole. Tak to jsem neviděl. Ještě pořád nekončíme. Volkswagen, který to tam celou dobu blokoval, se najednou rozhodl, že potřebuje předjet zpátky. Jediná smůla je, že to bylo akorát před zúžení. No, dobré, hlavně, že si začíná předjíždět, ty pičo, co to je zase za den? Ono to fakt má něco do sebe, není to jen nesmysl, co si trak Dashcam vymyslel. A teď třeba by bylo dobré, kdyby použil levý blinker. Potřeboval trošku popohnat. A tady po dlouhé době nějaká moje chyba. Kamion jel po tom kruháči rychleji, než jsem předpokládal, a tak jsem zaváhal, jestli předjíždění dokončit nebo se zařadit zpátky. Díky mému zaváhání to nakonec bylo daleko těsnější, ve výsledku ale ten manévr byl naprosto zbytečný, protože stejně jsem si nic nepomohl. Stojím křivo, spravovat se mi to nechce, tak si popojedu dopředu. Proč já se vůbec snažím? Cyklozmrdská sezona začala. Máte štěstí, že jedu jinam. Takhle by to eventuálně šlo. Ale takhle neprosím pěkně. Co jsi tady nacvičoval, vole? Nechápem. Tak kam jedete? Tak jo, chlapci, já nevím jak vy, ale jako jedu doprava, jo, a nejdu leva. Jo, z toho se dá aspoň rozdíl, pičo, vole. Pičo. Vysvětlil by mi někdo, proč jako brzdil? Tak pojeď, když už jsem takřka zastavil. Stejně tu máš zastávku, takže mě stejně nebudeš nijak zdržovat. Hlavně jsi to dokázal. No, tak ty jsi, ale... Kolik jich máte, jak to mají případně udělat ti, kteří by vám chtěli pomoci a přispět? No ty se posral, ty vole, ne? Dárci, pokud by jako potenciální dárci, kteří by chtěli podpořit... Vole, vy jste se zbláznili, ty vole, lidi. Vy jste se normálně zbláznili, ty vole. Na naše webové stránky,
Asi víte, ne? Tady by mě zajímal váš názor. Já se musím postavit na stranu té Toyoty, asi bych si myslel, že mě bude chtít ještě předjet, takže bych se tam asi taky zrovna nehrnul. A co si na vozíku vozíte vy? Řekl bych, že letadlo si vozí málo kdo. Nějaká firma, dívej se, letí, tam má cyklostezku vedle. Nechodník je cyklostezka. Pozor, tam nevědeš. Ty vole. Kaj nevědu. Kamion dával přednost osobáku, ale všiml si fanouška, tak stále čekal. Kam jedeš ty vole? Ženská si asi myslela, že tam parkuje, nebo já nevím. No jeď. Kam mám jít pičo, když tady je čurák? A co mít pičo? No. It was at this moment that he knew he fucked up. Co je do piče? Peace up, A-Town. Okay. A příště vám ukážu mou doposud největší chybu, co jsem za volantem udělal. Pojďme si to rychle shrnout. Je mokro, je to z kopce, já mám na tachometru 113 km za hodinu a od auta přede mnou mě dělí 33 metrů. To prostě nemůže dopadnout dobře. Jak to dopadlo, můžete tipovat v komentářích.